Takže čau, minule jsme si vysvětlovali, jak je důležitý u bubnu zpívat, jaký to má benefity a tak dál, to je v předchozím videu. Dneska si povíme, jak zpívat do toho, když se učíme nový rytmus. Máme tady osminový rytmus, kde hajtka je na osminy, bubínek je na druhou čtvrtou dobu a mění se jenom šlapák, který se posouvá vždycky o jednu osminu dál. V prvním taktu je to na první a druhou dobu, a v druhém taktu je to na třetí a čtvrtou. Budeme zpívat osminky a akcentovat šlapák. To znamená, první řádek by byl třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Zadneme si teda první řádek. Třetí, čtvrtá, první. Třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá. Projdeme si řádky teda všechny. To znamená, že budu postupně ten šlapák posouvat po jedné osmině. Dáme si nějaký tempo. Třeba 80. Třetí, první, druhá, třetí, čtvrtá, první, druhá, třetí, čtvrtá, první. Třetí, druhý řádek. První, druhá, třetí, čtvrtá, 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 první, druhá, třetí, poslední, první, druhá, třetí. Takže další verze, jak ji hrát, tak je verze B, a to je verze pumpa. V předešlém videu jsme si vysvětlovali, jak pumpu hrát. Jo, znamená to, střídáme akcent a ne akcent na hajtku. Třetí, čtvrtá, první. Třetí, čtvrtá, první. Třetí, čtvrtá, první. Třetí, čtvrtá, první. OK, další verze, verze C, je ta, že budeme hrát místo hajtky right. Jenom jeden zvuk. Třetí, čtvrtá, první. Třetí, čtvrtá, první. A další verze, verze D, je ta, že budeme střídat dva zvuky toho rajdu. Jo? Jeden zvuk je pupek, to je tenhle, kdy hrajeme na střed toho činelu plochou paličky. A druhý úder je hlavičkou na tělo rajdu. Takže to bude tikat. Třetí, čtvrtá, první. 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 Třetí, čtvrtá, první.
Jo. Stop.